Zdárek lidi, zdravím vás prostřednictvím mého nového kanálu Games by Peťas 2. Jak už jste mohli vytušit, mé jméno je Peťas 2 a dnes si ukážeme hru The Sims 3. Zatím si hru můžeme spustit, než se nám načte město Sunset Valley. A ještě bych tak na okraji chtěl říct, že nebudu se specializovat na žádné konkrétní hry. Prostě budu natáčet to, co uznám za vhodné, to, co se vám bude líbit. Takže pokud máte nějaké tipy, rady, cokoliv, nepohrdnu tímto a budu rád jenom. Takže krásný pohled na město. Kde budeme bydlet? To uvidíme. Teď si vytvoříme Simíka. Vždycky jsem zvědavý, co to vygeneruje za postavu, takže uvidíme. No, jak bych to popsal? Ajťák, který ho vykopli z baráku a hraje si na drsňáka. Myslím, že stručný popis. Takže jméno. To je vždycky oříšek. Vybrat to správné jméno, nějaký rozumný. Takže asi Peťas, jako mají nick. Třeba Gold. Peťas Gold. Peťas. Dáme spíš Petr, to bude lepší. Tak. Popálení bych nechal, to je super. Trošku by mohl přibrat, ať není takový vychrtlej vyloženě. Tak. Svaly. Wow. Trošku berem. Tak, to je super, to je super. Vrhneme se na vlasy a vousy a tak dále. Nejdřív vlasy. Vlasy. Šiltovku rozhodně ne. Dáme... Nebudu dát ty tradiční, ty první. Zkusíme nějaký. Tohle jsem třeba ještě neskoušel. Zajímavý. Vypadá jak Harry Potter. Reklama. Tak, dále nějaký obočí. Jo, základní stačí. Obličí vypadá tak divně, nezdá se vám, jaký kačer Donald. Dále vousy. Bez těch licousů, takže tak. Ano. Takže sladit barvu kořínku vlasů. Dobrý. Vzhled dáme základní nos. Nějaký žlutý mi připadne. Schválně mi napište, jestli on taky připadá tak žlutý jako mě. Tak z toho úhlu... Nevím, no. To jsem spletl. Překlikl. Ústa. Základní. A dál to dávat nebudeme. Zdá se mi, že jsem něco přeskočil. A nebo ne? Nezdá. Hlava a uši, to jsem přeskočil, ano. Dáme nějaký portál, dáme třeba tohle, tak. Oblečení. Běžné oblečení dáme. Každodenní tričko. Nedáme šedý, tak. Kalhoty dáme. Nějaký takový. Jo, to je nádhera. Je to frajer. Boty dáme jenom tenisky. Nebude mít žádný vysoký boty. Tady tenisky. Máte tady tenisky, nějaký sportovní. Super. Určitě dáme pryč ty brýle, protože to je něco. Kde jsou? Budeme sundat? To nejde sundat ty brýle? To musí jít sundat. Protože to nejde sundat. Protože to nejde sundat. Je to takhle. Tak. To je. Super. Takže dáme slavnostní. Zase ta šiltovka. Co to dělá furt ta šiltovka? Dáme komplet. Tady. Dá to všecko komplet. Ale ta šiltovka to vážně ne. To nemyslí vážně. Jako na slavnostní nějakou akci a bude tam šiltovce dozadu. Nepřipadá vám to nějaké poněkud divné? Ale vypadá to, že... Tak bereme šiltovku, je to frajer. Necháme tohle, je to frajer. Ale proč? Tady to nemá. A tady to má. Bude aj.
No doufám, už jsem si myslel, že bude i spát v šiltovce, no to by bylo super teda. Svaly vypracované. Frajer. Spodní díly. Dáme nějaké trenky. Super. Sportovní, dáme tohle tričko. Moje oblíbené. Zase ta šiltovka, to je něco. Tak to je něco teda, fakt. Proto si mu necháme. A buty. Tyhle třeba. Porták. Hodinky určitě. Jsou hodinky. Tady jsou hodinky. A plavky. To nechávám. To stačí takhle. Takže dál. Vlastnosti. Takže jelikož je takový nabušený, tak by mohl být sportovec. Sportovně nevaný. Bude to i lamač srdcí. Protože si myslím, že na takové tělo pěkně hodně. Je to šikula. To jo. Bude flirtovat. Nemůžu ztratit přátelství. No. Flirtující. Dáme i nějaký jinačí než takový samý dobrý. Třeba náhodně ocitnout z cizí věci ve své kapse. Haha, to bude zajímavé, to zkusíme. To zkusíme. Jak se rozlíží. To je něco. Dáme šetrny. Drželi si rádi schválí slevové kupony. Dáme tu další. Tohle nemám rád, ty přidělování. To je takový protisrstí. Třeba nesnáší umění. Nesnáším taky. Tak to by bylo. Stát se králem zlodějů, lamáš srdci, stát se astronautem. Kleptoman, to bude zajímavý. Dáme v sportovce, to je sranda. Tak. Oblíbené jídlo. Hamburger. Klasika, oranžová barva. Trefili se mi do chuti, super. Takže jo, ustaváme vytvořenou. Doufám, že jsem vás moc nenudil. Nestratili si se mnou moc času. Takže já bych to pro dnešek ukončil. V příštím díle se podíváme na stavění bytu, nebo uvidím, jestli se někde zabydlíme. Takže budu rád za lajky, videa můžete sdílet. Za každé zhlédnutí jsem skutečně rád, jelikož začínám. Takže děkuji. V příštím díle ahoj.